Jen ti chci říct, že tvůj domov je bezvadný. Děkuju. Vím, že je to velká změna, ale v určitém bodě musí člověk zvážnit a usadit se. Život přece není román Jacqueline Susan. 4 přítelkyně hledají život a lásku ve velkoměstě. Ne. Přestaň, ty si nebudeš uklízet na vlastním večírku. Jo, jen klid, protože až se tu objeví malý Thomas nebo Sheila, s uklízením nikdy nepřestaneš. Sheila, řekla jsi Sheila? Je to zvláštní jméno, že? Je to taky moje jméno. Myslela jsem, že jsi Charlotte. Ne, to není mé jméno. To je moje jméno, moje tajné jméno pro miminko, které jsem si vymyslela, když mi bylo 11, aby se tak jmenovala má dcera. Řekla jsem ti to, nedělej, že si nevzpomínáš. Ne, je mi líto, vážně ne. Lže jako když tiskne, pamatuje si to. Všechny si to pamatujeme. Charlotte nás donutila odpřísáhnout, že ho nikdy nepoužijeme. Stejně myslím, že ho můj manžel slyšel někde Vážně jinde. kde? Protože já mu ho neřekla. Nevěřím, že tak vyvádíš kvůli nějakému jménu. Vždyť ani nejsi zbouchnutá. Do toho je ti houby. Co se děje? Ukradla jméno mého miminka. Ty svině. Jde se.